Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase po dlouhé době nákupový a to já mám úplně vždycky nejradši. Vždycky se ráda podělím, co novýho třeba pořídím, abyste měli tak jako tip třeba co si zase koupit a já taky teda docela ráda koukám na nákupový videa, takže jdem teda na to. Tak, čím začít? Mám tady suchý šampon od Got2be. Protože já jsem vždycky zkoušela ty odpady, svůj jsem dostřídala a potřebovala jsem nějakou změnu, zkusit zase něco trošku novýho, takže jsem šahla po tomhletom suchým šamponu. Vypadal právě docela dobře, mně se líbí ten obal, že je takový jako krásně malovaný, tak mě to hned jako upoutalo a tady ten je teda na objem. A zatím teda jsem s ním moc spokojená, fakt hezky jako ty vlasy nazvedne a nevypadají mastný, takže určitě je to dobrá záchrana. Dál tady mám deodorant od Fa, tady tenhleten, to je Floral Protect, je to zvoní orchideje a asi fialky nebo něco takového. Orchideje a maceška. Voní to úplně skvěle. Má ho teďka kolegyně a vždycky, když se s ním rozpravuju, vždycky říkám, že to tak hezky voní. Takže jsem si ho pořídila taky a voní fakt úplně skvěle a dlouho. Tak, jako další tady mám linky od Trendy Dub, tady tyhle, nevím, jestli jsem je už neukazovala, mám to takový nějaký smíchaný s těma posledníma nakupama, takže se omlouvám, jestli to ukazuju znova. Každopádně chtěla jsem zase nějaký černý linky a chtěla jsem nějaký od Trendy Dub, tekutý a tyhle mě zaujaly tím štětečkem, který je úplně totálně zvláštní. On má na konci jakoby takovou guličku. Je to prostě takový strašně divný. Já vám to zkusím přiblížit. Má na sobě právě takhle na konci takovou splacatělou guličku. Ale fakt hezky se s tím kreslí, bála jsem se toho, že to bude nějaký divný, že to nebude dělat takový ten hezký prostě ten konec té linky do špičky, ale fakt krásně se s nima kreslí, jsou krásně černý a vydrží mi celý den, takže ty jsou fakt zatím dobrý. Tak, pak tady mám tušku na oči od Trendy Dub a vzala jsem si tuhletu nádhernou mentolovou. Určitě ji ještě zakomponuju do nějakého líčení, protože je vážně nádherná. Zatím ho občas používám na waterline a krásně se s ní kreslí a je moc hezká. Taková krásně mentolková. Takže s ní zkusím vymyslet nějaký jarní líčení, protože je vážně hezká. A vysouvací, matná, krásně, měkoučka. A tohle je odstínu 0,60. Tak dál tady mám sprcháč od Balei, který jsem si vzala, je takový prostě je to taková typicky letní vůně, že si ještě schovávám, je teďka ještě tak jako to jaro, ale už se začíná oteplovat, takže brzo ho vytáhnu. A je to teda z vůní melounu, miluju melounovou vůni. To voní dokonale. Takový svěží, úplně fakt letní vůně, úžasný, takže tenhle určitě doporučuju. Ale má tady ty letní sprcháče úplně nejlepší. Tak, pak tu mám mýdlo na ruce, že nám docházelo, tak jsem vzala tady tohleto. Je taky od Balei a je z vůní... čeho? Pitaya a kokos. Dobře. Já myslím, že to bude vonět úplně krásně. Já jsem to neočuchávala právě. Šla jsem tak nějak na jistotu, že čemkoliv je kokos, tak to voní krásně. Doufám, že bude. Je, to je hezký. Tak kokos tam teda ale vůbec necítím. Jo, už trošku. Ale úplně jemně určitě. Je to takový sladoučký, fakt krásná vůně. Je. Super. Ten vypadá bez vlady, ten, to mejdlo. Takže to tam hned asi naleju. Tak jsem vzala takovou jako univerzální věc na uklid. A to jsou teda tyhle ty dvě houbičky z celulózy. Houbičky na nádobí z celulózy. Na nádobí. Já to nechtěla na nádobí, já jsem to chtěla na koupelnu, takže na banu, na umyvadlo. Takže snad to bude dobrý, dneska to asi vyzkouším. Dobrý. Já myslím, že se s tím právě hezky to vyleští. To jsou takhle tří vrství. Se s tím třeba hezky vyleští to umyvadlo nebo vana. Takže to určitě vyzkouším a odřebe se i takový ten bordel z toho. Takže já myslím, že dobrý. Ano, asi budu paní na úklid. Hop.
Dala jsem si štětku na prach. Yeah. Fuj. Pff. V tom se práší už teď, ještě jsem to na nic nepoužila. Fuj. Já jsem potřebovala něco na vymetání pavučin, protože se tam za boha nemůžu dostat s vysavačem. A nechce se mi ani na to moc brát vysavač, takže to prostě to kladnu tam na tu štětku. A bude to oko. A hlavně na skříně. Že na skříně já se jako nedostanu. Moc se mi tam nakrýs nechce, ale tímhle to půjde dobře. Takže tohle chybí. Se to padá všechno. Takže tohle bude dobrý. Já jsem si musela znova vzít tady ty linky od Dermacolu, které jsou naprosto úžasný, už je mám v modré barvě. A nosila jsem je loni celý léto a už jsem je začala nosit i letos. Tak ty modrý, ty jsem měla od loňska a furt krásně kreslijou. Oni mají právě strašně hezký hrot a vůbec se nezlomil od loňska. Fakt je jako úplně super ty linky. Vydržej taky celý den. I když se spotíte, když jsem byla pak na kole, tak prostě fakt vydrželi celý den. A teď jsem si vzala teda zelený od tím Deep Green. A ty budou taky úplně skvělý. Bože, já to chci otevřít. Takže jsem si vzala tyhle ty zelený. A ukáž to je. Ty jsou nádherný. Ty jsou úplně úžasný. Tak na ty se moc těším. Ty budou asi hitem letošního léta. Co nesmí chybět po návštěvě DMka? Myslím srdíčka od Semixu, ty jsou úplně nejlepší a nejlepší bych je žrala pořád, protože jsou fakt jako výborný. Kokosový a tady tyhle ty čokolády jsou prostě nejlepší. Ty kokosový jsou teda kokosový. Ty čokolády jsou ještě o to lepší než ty kokosový. Ale samozřejmě je super. A ještě i ty s papájou jsou moc dobrý. Ale ty moc jako nikde moc nemají. Zrovna teda u nás asi ne. Pak jsem si vzala takovou dobrou věc. A to teda tady tyhle ty ponožky. Tady ty nejsou až tak úplně do balerín, ale já jsem potřebovala nějaký do takových těch mých jakoby sliponů. Tak tyhle by měly být úplně akorát, protože jsem chtěla ne kotníkový, ale ještě o trošku níž a ne úplně takový ty do balerín, který vám zakryjou jenom prsty a furt padají z nohy, jsou hrozný. Takže uvidíme tyhle ty. Uvidíme, třeba budou dobrý. Musím je hned otestovat. To budou možná přesně ty, co jsem potřebovala. A tady na patě je tohle, takový silikon, či co to je, zasopel, lepivej. Aby vám to nesklouzávalo z nohy, tak ty budou. Jo, to je přesně to, co jsem hledala. Vážně mám dávat nohu do záběru. Bude trošku baletka. Prostě jsou fakt jako úplně super. Přesně to jsem chtěla. Ty budou úplně perfektně sedět do těch mých sliponů. Mám tady další věc na úklid. A to jsem si vzala teda tady tuhletu utěrku na okna. Protože potřebuju něčím mít okna. Takže jsem si vzala takovouhle nějakého mikrovlákna, či co, ne, polyesterová nějaká. Jo, je to z mikrovlákna. Extrémní savost a čistota beze šmůh. Je to teda z Kiku. A mohla by to být dobrý, tak uvidíme. Prostě potřebuji nějak ty okna umýt. Pak tady mám jenom dvě takové jako zlepšováky a to jsou teda vaše pásky. A vzala jsem si takovouhle krásnou zlatou puntíkatou. Ta je taková jako třpitivá. Ta je nádherná. A pak takovou látkovou a tam má teda vzor takových jako kytíček a třešinek. Ne, to nejsou třešně. To jsou... A jo, to jsou poupátka růže. Třešinky, to tak vypadá. Ta je fakt taky nádherná. A na Instagramu jste mohli vidět její použití v akci, mým diářku. Tady mám dvě dekorační věci a to jsou dva polštářky. Jsou teda z Jisku. A mají takovýhle vzor. Úplně jednoduchý. Jsou takový šedý. A chci je teda do obýváku dát na gauč. My tam máme takový dva chlupatý, bílý. Tady ty k tomu budou, myslím, že ještě takový super a takový fakt jako naležený, neopřený, že budou fakt pohodlný. Jsou fakt hezky měkoučky, nejsou takový ty tvrdý, fakt jsou takový jako... Fakt krásně naležený, takže super. A zase to je nejlepší na polštářích. Jde to rozepnout
a jde z toho sundat ten potah a jde to vyprat samostatně, takže to je úplně, to je prostě nejlepší na polštářích, že nemusíte brát celý polštář a pak to není takový zmuchlaný divně. Takže ty jsou super. A pak tady mám nějaký oblečení a asi jsem teda nově si oblíbila sekáč. Tak jsem tak jako šmejdila, do pár jsem zašla a něco tak jakože sehnala. Chtěla jsem nějakou jako bundu na lítačku, prostě na ven, a nakonec to teda musím jako i do práce, protože holky říkaly, že jako nevypadá nějak špatně, že určitě můžu nosit. Je taková prostě sportovní, není to nic úplně jako výstřelek módy, že já jsem chtěla jako sportovní, nějakou úplně obyčejnou. Já prostě ráda nosím obyčejný kousky, já nepotřebuji být nějaká, nevím, prostě jít s módou, mě to ani nějak nebaví. Takže mám takovouhle černou bundu s kapucí, prostě takovou jsem chtěla na lítačku, já vám pak ukážu na sobě, protože takhle nedokážu ukázat a má teda i kapsy. A fakt jako pěkně mi sedne a za 30 korun, i kdybych měla nosit ke slepicím, který nemám, tak jasně, klidně, protože je fakt super. Je za těch 30 korun, ale musím mu nakonec teďka jako úplně nejradši, protože je hrozně pohodlná. Co už. Další věc ze sekáče jsou tyhle ty kraťásky, ty budu nalát úplně super. A vůbec nevypadají nošeně. Já si myslím, že ani jako nikdo nenosil, protože tady je ještě takový jako kus od cedulky. A nevypadají vůbec nošeně právě. Ty byly za 140 korun. A mají tady takhle právě tyhle puntíky. A vzadu to mají jenom na jedné kapse takhle udělané ty puntíky. Možná to mohli dělat na nohou, aby to tak jako ladilo. Nebo to nedělá vůbec. No to je jedno, ale vypadá to pořád jakože dobře. Hezky sedějí. Mají teda ještě takový jako zelený detaily. Ty knoflíčky. Moc se mi líbí a docela mi sedějí. Jsou takový volnější a to já jsem chtěla, jako jsem nechtěla úplně nějaký upnutý, když budou pohodlný. Pak jsem si vzala tričko a to stálo jenom 60 korun. Říkám, jo, je takový zvláštní, ale za těch 60 korun klidně jsem si ho prostě vzala, i kdybych ho nosila jako na ven zase, že jo. Tak je to takovýhle flitrovaný. Ono takhle vypadá tak jako pouťově. Ale zase, když jsem si dala na sebe, tak jako fakt hezky sedí a nevypadá vůbec špatně. Třeba k kraťáskům jako moc hezky, takže myslím, že na léto klidně to tak jako budu nosit. I když to není zase úplně jako poslední výstřelek módy, ale mně to je prostě jedno. Já si dosím hlavně, čím se cítím pohodlně. A v tomhle se cítím pohodlně. A vzadu je to teda takhle normálně modrý. No a poslední věc z oblečení. Tady mám tyhle ty džíny, které mám teďka hroznou radost a já jsem chtěla nějaký právě slim, zase to říkám špatně, nevím, skinny jeans a našla jsem tyhle ty za 300 v Pepku, jo to tričko, jo 60 korun jsem vám říkala, tyhle stály teda 300 z Pepka a jsou takhle úplně obyčejně modrý. Tady to mají trošku vyšší sovalí na stehnech, na jednom koleni mají teda děuru. Možná by mohla být i na druhém, aby to vypadalo zase trošku jako souměrně, ale i tak to nekazí nějak úplně dojem. A dole teda jsou takhle jako roztřepený, myslím, že myslela, že to bude vypadat divně, ale nakonec to vypadá vůbec divně, takže dobrý. A kapsy to má úplně jednoduchý takhle ze zadu a fakt dělají hezkou postavu, fakt mi sedějí i na dýlku, i prostě nikdy mi neodstávají, fakt mi perfektně pasují, že z těch mám úplně teďka ohromnou radost a hrozně ráda je nosím. No a mám tady poslední věc a s tím jsem teda teďka úplně nadšená, protože jsem chtěla nějaký boty naven, nějaký tenisky, hlavně pohodlný, aby se mi v nich úplně nepařila noha a hodila se prostě na kolo a na nějakou chůzi. No a vzala jsem si tyhle ty krásně růžovoučky a jsou úplně prostě skvělý, jsou takhle žíhaný, mě se strašně líbí teďka tady ten styl toho žíhanýho, to působí strašně hezky a růžový, prostě krásný. Jsou teda od Vietnamců za 300 a jsou jak peřinky, úplně jsou strašně lehoučký, ta podrážka je lehoučká a není ani nějak prostě tenká, takže jako se hned nesešlape. Ty boty jsou měkoučký vevnitř, taky úplně prostě peřinka. Je to lehonký materiál, vůbec jakoby se v tom si myslím, že nemusela pařit noha, protože to vypadá docela prodyšně. Takže na léto třeba prostě takhle na nějakou chůzi, někam na nějaký procházky budou úplně bezvadný, na kolo taky.
Takže z těch jsem teďka úplně nadšená, už jsem tady v nich chodila doma, rozšlapávala jsem si je a prostě jako pecka. Takže se těším, až v nich někam půjdu. Jsou super. No a tohle to je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že jste se třeba obohatili, co si třeba koupit. Určitě se běžte pojít do nějakého sekáče, mě tam jako furt nelákalo, jsem se tam nedokázala vybrat, ale když jsem věděla, jako, že po čem třeba jdu, tak se tam dá pak jako vybrat docela dobrý kousky. Musíte hledat, no. Takže asi tam ještě znova někdy naběhnu a něco si asi možná zase vyberu, uvidím, co tam najdu zase. Scháním džísku, scháním nějakou takovou, nemusí být úplně retro, mohla by být i jako modernější, asi nějakou džísku za přijatelnou cenu. Tak protože jako nějakou značkou si opravdu koupat nechci, za ty peníze, co se všude prodávají, to mi přijde strašně zbytečný za to tolik dávat. Když to můžete mít za pár korun, takže se asi proběhnu nějak ty sekáče a zkusím něco najít. Takže tohle je teda celý video, já se těším zase u dalšího, mějte se krásně a ahoj!